touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videjku uh, bych si s váma chtěl popovídat o tom, jak získat MK, Což je tady to krásný zlatý MK, který samozřejmě všichni chceme získávat a pak si uh, honit per kanadis. Uh, teda, no... Um, z, z, MK jsou fajn, protože uh, actually třeba za poslední rok uh, se za ně dostává víc kreditů. Takže uh, to je super. Plus někdy čas od času bývají různé. Uh, bývají různé, řekněme, mini eventy, uh, na třeba legendární kamufláže na tanky. Můžeme uh, si uvést příklad uh, kamo, Octopus X na EVBčko. Uh, a jsou zvěsti, že má být uh, ještě druhý druhý řetěz na TVPčko pravděpodobně by to mohlo být taky podobným způsobem, jako na to fávo, to znamená na MK. Jak získávat MK? hodně lidí se mě ptá, je to takový, jakože prostě jak získat to MK, prostě co pro to musím udělat? První věc je hrát prostě dobře a hrát nejlíp, jak můžete. To je reálně jediná fakt jako užitečná rada, která je. Hrajte co nejlíp můžete a Plus se snažte dělat ještě nějaké ty další věci, pokud vyslovně hantí M. Nedoporučuju to dělat úplně v každé bitvě. Uh, příklady, který vám dám, který pomáhají uh, Mkům, můžou být situační a někdy, vás, někdy by vás to mohlo v bitvě podělat, jako třeba kepování nebo zbytečný hantění killů. Ale pokusím se vám to shrnout. Mk se získává samozřejmě za base XP. Uh, musíte mít base XP lepší než 99% hráčů, co ten stroj hrálo uh, za posledních 7 dní. Každých 7 dní se to průměruje a vždycky resetuje. Uh, počítá se to ze základních expů, uh, což jsou, já tu asi nemám bohužel žádnou hru, protože na tomhle. Uh, na kompu nehraju. Prostě za základní XP. Jsou různé věci, které vám pomáhají v tom získat vyšší XP. Samozřejmě, jedna z hlavních věcí je damage. A druhá věc, která je, si myslím, že celkem dost neopomenutelná, tak jsou killy. Killy pomáhají hodně. Potom pomáhá kepování základny v Supremacy nebo v nadvládě. To přidává hodně, reálně, pokud máte třeba mapu, kde jsou čtyři báze a jste schopni uh, sami kepnout tři báze a držet uh, tu bitvu nějak do late game, abyste měli fakt hodně bodů, plus ještě nějaký damage a ještě nějaký kill. Tam se potom dají uh, hitovat celkem šílený čísla base expu. A uh, pokud jste nižší týr, tak uh, dostáváte víc uh, zastřílení do vyšších týrů. A pak je tam ještě uh, multiplier vzdálenosti, to znamená, uh, dostáváte méně expu, pokud střídíte z velké vzdálenosti a víc pokud z bližší vzdálenosti. No a samozřejmě si to ukážeme na replay, protože já tady pro vás mám uh, jeden replay, který nebude vůbec nějak uh, závratný svým průběhem, nebo tak. Ale ukážeme si. Demonstrujeme si přesně, jak třeba ten asistovaný damage. Zmínil jsem vůbec asistovaný damage, já jsem asi nezmínil asistovaný damage. A to je taky strašně důležitá věc. Asistovaný damage neboli damage, který váš tým dá do nepřátel tím, že vy toho enemáka spotnete nebo treknete. A to je strašně důležitý. A ty nejdůležitější faktory bych teda řekl, damage, spotting damage Achilly. a killy. Pokud vyslovení potřebujete hantit MK a třeba neradi hrajete nad vládu jako já, protože ty hry se vyvíjí hrozně divně, tak vždycky chcete jít po damage, kombinovaným damage, neboli asistovaným uh, kombinovaným damage, ne, asistovaným damage, kombinovaný damage, nastřílený damage a asistovaný damage a uh, pokylek tady po těch třech věcech. Uh, mám tady replay se 140 na ukempený kolej, což je by the way naprosto skvělá mapa, proto ji taky říkám ukempená kolej. No a teďknul jsem tadyhle agresivní pozičku na midu, Uh, strašně jsem to tady overextendul, já jsem tady nečekal toho Vickersa, takže jsme tady tradely ránu za ránu, použil pro mě byl ten trade horší, protože Vickers má větší alfu, ale zase má víc HPček, to znamená, uh, za stolik mě to netrápí, uh, tady jedna rána do vzora, celkem šťastná rána, že jsem mu vůbec trefil ten pás, takže si nemám na co stěžovat, no a teďka já tady uh, čekám. Ten vzor na ten track, na ten můj track už dostal nějaký damage, to znamená, že už do toho vzora mám cca 600 asistovaný damage právě za ten death track, nebo i spot, což je samozřejmě super. Uh, tady jedna rána do Vikrse. No a můj tým prostě klasická ukempená kolej. Uh, Stára vzadu, je trojka v rušku, uh, heaveny tady za barákem, v podstatě nic se v té bitvě neděje. Uh, enemy tým nemlich to stejný, TDčka v rohu, Heaveny staklí na midu, Light tady a naše metko staklí tady, jejich petn staklí tady. No prostě klasická, uh, klasická slepá kolej. Takže já tady čekám samozřejmě, co se bude dít, nemám vůbec uh, potřebu někam spěchat. No a ten Vickers Tady udělal šílený jolíčko a e, veškerý ten damage, který do něj spojenci dali, tak mě se započíval do asistu, protože jsem ho tady spotil jako první. To znamená, za toho vzora a za toho vykrse e, už mám 2073 asist. To znamená, už teď mám de facto 3000, e, 3000 kombinovaný damage a to ta bitva teprve začala. Takže už teďka uh, mám celkem slušně nakročeno k tomu, aby tady ta hra byla uh, celkem vysoká právě na základní XP. Padl tady trek do petna, který mi tady celkem pěkně zachránil život, jelikož jsem ho trekl, tak opět nějaký další asist, Trekl jsem si tady tu stáru. A rád bych jenom zmínil, že já tady jako nehan tím Mko. Já hraju prostě tak, jak bych hrál normálně. Ten trek na tu stáru byl dobrý v tom, aby se ta stára nemohla hejbat, aby nemohla vyjet to TVP, aby musela vysnout opravy, aby pak opravy neměla. Já si ho teďka můžu treknout znova. A ta stára nic neudělá. A právě hraju úplně normálně a dělám ty nejdůležitější věci, které byste měli v té bitvě dělat, to znamená dávat damage, dávat killy a znehybňovat aspoň nepřátelské nepřátelský tanky. Uh, a za to všechno už teďka mám k pěti tisícům kombinovaného damage. Uh, takže tady nějaký rány do vzora, jedna rána, druhá rána, bohužel tady ta rána byla dost špatná. Celkem štěstí, že on mě tady bouncnul, uh, takže já na něj můžu najet, I jít uh, rána do boku, Rozjel se na mě to čínský TD, já díky ale dobrýmu modelu, co má 140, jsem schopný dát tady ještě ránu tomu vzorovi. Čínský TD na mě drandí, naštěstí dává krtkoslava, takže já tady úplně chilluju. Mám 3500 tisíce damage, tady jsem byl hrozně greedy po uh, damage. A takže jsem nezabil toho vzora, což bylo objektivně vzato asi to, co jsem měl udělat, ale já jsem chtěl prostě 300 damage, 245 je málo. Uh, ten vzor mě znova bouncnul, takže já ho tady za to můžu potrestat. Tady jsem dostal ránu od toho vzora, teda pardon, typa. Uh, tady se mi velmi špatnou ranou nepovedlo probít to čínský TDčko na ta, a tady jsem si upřím, upřímně myslel, že jsem mrtvý, uh, že mě ten typ dopne, tak jsem si dal ještě ten kill, že aspoň do toho uh, VZ-ta na třetí kill. A naštěstí můj tým stárá a Pět Smovina uh, dopli toho typa. Takže. Ačkoliv v té bitvy mám jenom lehký nadprůměr, 4000 damage, tak uh, byly tam 3 kily a bylo tam přes právě uh, přes 3300 asistů. Takže kombinovaný damage nějakých 7300, 7400 bez 3, 7393. A uh, bylo, bylo to teda MK, byla to hlídka, díky MK celkem pěkný zárobek, a uh, 1518 base expu. Uh, což není vůbec jakoby hodně na to kolik mám damage, ale ten assist a ty killy tomu hrozně moc pomohly a uh, takže takhle nějak se dají relativně nechci říkat snadno, ale když se budete řídit tady těma věcma které jsem vám řekl ve videjku tak by pro vás mělo být získávání a jako poznání snažší tak jo, snad tady to videjko někomu pomohlo, uh, pro většinu nebo pro velkou část, předpokládám lidí, tady to nebylo vůbec o ničem novým, tak jste se aspoň podívali na replay a třeba jste si připomněli tady tu nolič a můžete ji potom použít v bitvách. Snad vám pomohlo, budu se na vás těšit u nějakého dalšího nebo na streamu. Streamu každý den tady na svém hlavním kanálu. Hraju převážně desítky, většinou kolem třeba 3 až 3,5 tisíce průměrného damage. Takže kdybyste se chtěli přijít podívat na to, jak hraju live, budu se na vás těšit na streamu. Mějte se fajn a zatím ahoj touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.